Zřícenina hradu Kozí hřbet se nachází na skalnatém hřbetu v meandru potoka Masník. Hrad je poprvé připomínán v roku 1369. V areálu hradu se však narazila keramika mnohem starší. Od roku 1392 až do roku 1475 patřil Břečkovicům. V roku 1541 se hrad uvádí jako pustý zámek. Z hradu se do dnešních dnů dochovalo poměrně vysoké zdivo, ale je to zdivo hradního paláce nad potokem a má zhruba 5 metrů, kde se také v tomto zdivu nacházela původní hradní věž. Do hradu se vcházelo po mostě přes dosud dochovalý hradní příkop. Dalším pozůstatkem staveb jsou části hradní vstupní brány za příkopem. Po dalších stavbách se na hradě, jak už to tak bývá, dochovaly pouze terénní nerovnosti.